Tady jedno. O, to jsou nějaký dobrý, ježiš, těm bude bez tak 7, ty vole, zeru na to. Kámo, mě vydá ze spědě. To ne, jakože pes ne. No, jasně. To je takovej otvírák. Ty vole, to je docela náročný, no. Kurva, mě se zlomil klacek. A vidíš to? Vidíš to? To je ten klacek, co jsem tam dal před chvílou, ten to zachránil celý. Takže... Co to je? Tak správně, Milan. Ty p***o! Tak to dá legit. Nine Tail Pump, ale mám First Blood. Takže hej, musel jsem to nakonec savenuť. Za ten First Blood to stojí, lebo to je 400 za 200. Co udělal? Nainteal jsem, ale mám First Blood. Takže hej, musel jsem to nakonec savenuť. Nemám First Blood, však už je kill. To je byl First Blood. To stojí, lebo to je 400 za 200. Takže to sa dá. Ale hej, mohlo sa to zahrať oveľa lepšie. Tam bol veľký zmetok, keď sa tam diali tie veci okolo záležitosti toho prosím pekne Bushu a tam toho kajtovania. Ja som čakal, že Morgana bude rozumnejšia. Morgana mala dať veľmi long range pekný stan a nie sa ukazovať. Ona to mala obpátovať vrchom prosím pekne a jebnúť mu ho cez stenu. Že sa to nestalo, to nevadí. On je teraz v napíču situácii. On má stále level 1 a ja ho stále môžem ísť obťažovať do jungle, mám pocit. Z jedného killu nedostaneš level 2. Chceš fight? Mám kameru a nebudem si ju použít. Milý Vojto, já ti tvým 25 nám přeju všechno jenom to nejlepší, hodně zdraví, štěstí. Dobrý vkus už máš, pokud si tvrdil, že se ti vždycky spíš líbil víc já, než Jirka Mádl, takže ten ti přát nemusím. To je ten herec, ano, jak se jmenuje. Taky vkusnou, takže to všechno vypadá slibně, no tak hlavně to štěstí, ať při tobě pámbíček stojí. Harry Potter mi normálně popřál kanadovskám, kamaráde. Chceš od života. Oh, shit, dělej zařvi! Už je to zase tady. Jebe ti. Not bad. Už je to tady zase. Vojta Kotek. Bartu, já budu mít. Vej, otuží les, ty vole. Tím kompenzuje to uhlí v systému, je prostě... Sprchá po týdnu, sprchá zdarma. Tak super. Smigel, ty hovado. Ja to nechcem hrať. Bum, sestřelený ve vzduchu. Co tady za pí***? Drž hubu, ty vole, a zaplať respekt videohrám, který tady byly předtím, než ses vůbec narodil. Buď rád, že tvůj táta si zahrál tadyhle tu hru a řekl si, to je dobrá videohra. Dneska ho nevytáhnu a bum, přišel si ty. Ty jsi mě měla ve 21 letech. No. Ale já tuhle tradici jako nebudu opakovat. Tak to ti říkám dopředu. Tradice je jedna věc a nehoda věc druhá, že jo? Si odpadnu na hodinu. Hej, štěle, Olis, mám to vapot, jo? Nemám ho. Zdával jsem to ráno poslední. Že prober se, vole. Já ho nemám, ty čuráku, jsi bombu? Dej, dej to sem. Jsi bombu? Dej to sem. Říkám, a teď bez piče. Říkám, pojď, vole. Bez piče, pojď, prohlej mě. Kámo, že je na mě, nebo... Prohlej mě, nebo přijď, uvidíš, vole. Bude na metadonu. Jo! Jo! To je sračka, ne? To je sračka. To co řek? Vyle, co si kafe do piče! Čer mě musí padnout na jich, otvírám se tady. Jsem tam to čekal, no pod co? Ty si čekal, jsi na mě. Ten to vzdal, ten typek instantně.
Čert nohy? Na hlavu před tými chlapcami. Počuj, potrebujeme, aby mi písali ľudia, keď streamuje, tak ja robíš kraviny na streame? Nerobím kraviny. Nie? A prečo to napísali? Lebo to si vymýšľa. To si nevymýšľa, nikto. To tam ti to zruší, tu na kompletne. Ale nerobím kraviny. To ty ideš posúdiť. Dva. Boli všetci na pečku. Ale to sú deti, čo si vymýšľajú. Čo to ty ideš to posúdiť? To normálne. Nerobím kraviny. Spúšim sa správne. Čo ty nechceš posúdiť, čo robíš kraviny? No to likvidujeme, rozpíjeme všetko. Však, ale čo robím s vami, povedz, čo robím? No to by to musela vidieť. Dobre. Ukáž mi, čo si robil. Ukáž, čo ty nič som nespravil, to si vymýšľa, decko. Ukáž, čo si napísal. Si streamoval. Aký má dôvod som to písať? Lebo zdá vidí, chápeš? Čo? A nič. A čo vidí? To píše na schvál, chápeš, aby... Čo vidí? Lebo zavidí, že proste... Dobre, nerieš. Skala. A to nerieš? Ale veď nič som nespravil zle. To on na schvál napísal, chápeš, že zavidí. Zavidí, určite si zavidí niekto. Tak jasne, že zavidí. Čo? Ty si čistý čo? Hambu robíš? Ale ja nerobím hambu, mama. A komu? Ako robím hambu, im povedz. A prečo streamuješ? Čo si to dovolil? Ako robím hambu, im povedz. Čo si ti to dovolil, prčakie? Neprejdeš sa, neumieš sa. Umývam sa, pravidelne. Každý noci sa sprchujem. Nič neurobíš. Akože nič neurobím. Nič. Ani po teba v kuchyni nepraceš. Nepovysávaš. Čo si ti to dovolil? Kamo je moje LG 40 a ono mu řekne, jak si dovolil zapnúť stream, co? Co jako? Hambu im povedz. Čo si ti to dovolil, prčakie? Prečo si to vôbec začal? No, lebo už 5 mesiacov streamujem každý deň, ale ty si to ani nevieš o tom. Chápeš? A keby som 5 mesiacov streamoval a robil kokotiny, tak asi o tom vieš, nie? Aha! Tak. A tak teraz budeš mať za to trest. Dobre, to mať trest. Ne, teraz na... Nebudeš ani cesto hrať, ani streamovať. Na... Vyber si. 5 mesiacov nebudem hrať CS-ko. Aj tak celý život sa iba hram a sedím pri počítači. A čo? 5 mesiacov už non-stop každý deň streamujem a debil závislivý napíše na schvál SMS-ku, aby ste ma zrušili, chápeš? Na schvál. Lebo na schvál to napísal. Chápeš? Na schvál. Ja som nič zle nerobil. Keby som niečo zle robil, tak už dávno o to vieš. Smrť zasranej. Nahlasil mi ho to, čo napsal. Dobre, ja som sa s ním hral. Áno. Hej. Jasné, to každý pochopil, že sa s ním hral. To úplne každému jasné. O čo ten GOG je taká p***a, to nechpe. Je to pížeme na ten GOG. Udial nieco? Neviem, tak asi nic neudial, ale udial asi to, co dělal normálne, ne? Poďte, Akačka. Chlubí? Kohé. Dekli. Mám biofok.